Nazdar, Vercajku. Tak dneska tady pro vás mám nejmenší hilťáckou benzínovou rozbrušovací pilu DSH600X. Před pár rokama jsem vyřezával nový stavební otvor v jedné dílně a měl jsem půjčenou její ségru 900, respektive o generaci starší ségru. To video dokonce ještě někde na kanálu najdete. Mezitím přišla vlastně nová generace tenhle z těch pil a dneska má Hilti vlastně tři tyhle pily v nabídce. 600, 700 a 900, který se od sebe samozřejmě liší výkonem, liší se prořezem, to znamená maximálním kotoučem, který tam dáte, a v neposlední řadě hmotností, což je pro mě při té aplikaci, kterou já jsem dělal, to nejdůležitější. Konstrukcí je to v podstatě klasická benzínová rozbrušovací pila, má nějakých 3,2 kW, 63 kubíků zdvihový objem, je to vzduchem chlazený dvojtakt a dává se tam úplně jako do všech těchto vlastně mašin míchaný benzín s olejem, poměr je tuším 50:1. To je v návodu napsaný. Tato ta konkrétní šestistovka má prořez 120 mm, 12 centiáků, sedmistovka má o půl centiák víc a ta devítistovka má až 15 centiáků prořez. Pro mě byla rozhodující ta hmotnost a proto jsem si vybral právě tu šestistovku. On ten základní rozdíl mezi šestistovkou a devítistovkou jsou zhruba 2 kg. Tohle má necelých 10 kg bez kotouče, bez náplní. Ta devítistovka je na nějakých 12. Ale když si přičtete hmotnost většího kotouče, nádrže a tedy, tak když třeba budete řezat tak jako já ve výkopu, nějaký opravdu krkolomný poloze a byly to prostě poměrně velký metry, které se měly řezat, tak tam už to oceníte. Samozřejmě ten prořez 12 cm může být limitující, nicméně tato pila podle zvoleného kotouče, tak s ní můžete řezat prostě asfalt, ocel, dokonce ocel, na to je speciální kotouč, klasicky beton, žulu, armovaný beton, prostě všechny tyhle ty věci, takže nějaký obrubníky, třeba já tady teď budu napojovat komunikaci, takže se potřebuju proříznout asfaltem, který se bude vlastně potom odstraňovat. Takže tam oceňuju to, že vlastně ta hmotnost je nižší, nepotřebuju tak velký prořez. Konstrukčně je to v podstatě naprostá klasika, šňůrový startování, automatický sytič, možnost mokrýho suchýho řezání, voda připojená přes klasickou gardeňáckou rychlospojku. Zajímavostí je, pokud s ní potřebujete pracovat někde, kde opravdu není možnost napojení na tlakovou vodu nebo elektrický energie, že byste použili nějaký čerpadlo, tak jako přísluško se k tomu dá dokoupit vlastně samonasávací čerpadlo, který se montuje přímo na tu pilu a pak už vám stačí jenom nějaký kýbl s vodou, kam vlastně hodíte tu nasávací hadici a můžete s ní teda zamokra řezat i tam, kde normálně prostě by ten přístup k vodě nebyl. Samozřejmě to nejdůležitější při vlastně použití takovýhle pily je výběr toho kotouče. Těch kotoučů jsou fakt jako desítky, nejenom na různý materiály, ale i v různém jako kvalitativním provedení. Já tady mám připravený asfalták, protože právě budu řezat asfalt. Pokud byste dělali nějaký dlouhý řezy právě v asfaltech, dělali hodně na silnicích, tak se k tomu dá dokoupit i vlastně takový podstavec s kolečkama, abyste to nemuseli držet a můžete jí prostě vjíst pěkně rovně právě na těch kolečkách. Pokud se vám stane, že vlastně nějaký kotouč trošku odděláte, zabrousíte nebo zahladíte ty diamanty, tak ne vždycky to nutně znamená, že ten kotouč je na vyhození. Hilti k tomu má svoji nějakou brousící desku, respektive se to dá udělat vlastně i nějakým vápencovým pískovcem, kdy vlastně, když do toho tu pilu zanoříte, tak můžete oživit ty diamanty a můžete to vlastně nabrousit. Takže kotouč, který stojí řádově prostě několik tisíc korun, tak ne vždycky nutně musí být na vyhození, pokud s ním řežete prostě materiál, který na to nebyl určený a ty diamanty trošku jako poškodíte. Většina lidí má prostě tyhle pily zažitý na řezání betonu, maximálně toho asfaltu, nějaký zámkovky, obrubníku a tak dále, ale opravdu se k tomu dělají kotouče i na ocel. Je to samozřejmě takový trochu extrém, ale jsou místa, kde prostě potřebujete řezat ocel, nějakou třeba i tlustou, velkou, a nemáte možnost, jak se tam jinak dostat než s tím benzínem. Typicky asi takový ty záchranářský pily tam to jakoby využijou. Není to kotouč, který by vám vydržel nějak jako extrémně dlouho, nemůžete si představit, že s tím budete krájet traverzy prostě jednu za druhou, ale záchranáři ty proto mají určitě využít. Pokud se teda budete rozhodovat z toho portfolia, jestli vzít malou velkou pilu, tak cenově ten rozdíl není zas tak velký, je to jako pár tisíc korun, jestli dáte, já nevím,
40 nebo 45 už není zas takový rozdíl. Je to prostě o té velikosti rozmyslet si, co s ní chcete dělat a o té hmotnosti. Zbytečně prostě, když budete krájet, řeknu jenom obrubníky nebo zámkovky, tak zbytečně prostě kupovat velkou pilu, kterou byste nevyužili a se kterou se budete jenom dřít. Tohle je helťácká šestistovka, benzínová rozbruska. A pokud byste chtěli, abych nějaký další takovýhle nářadí testoval, tak budu rád, když mi do komentářů hodíte, co by vás zajímalo, co chcete vidět, ať už třeba benzínový nebo aku. A VRCku zase čau.